Jo, to byla názorná ukázka, jak se to nemá dělat. Já už mám tu kameru dobrý. Balenča! Já mám starý jazz, co jste jdou? Tak to jo. A tady by to šlo, a tady mám bílou zeď. To by se snímalo asi dobře, ne? Ty já nevím, ale to je docela takový... Sásky, no, sásky, tak... dáme sásky. Počkej, jo. Ne, no problém, hele, lze. Jasně, dáme sásky. Ty si jak se sázu, tak se sáš, kámo. Ono se dá, když tak dám aplikace do mobilu, která jakoby snímá s gyroskopem. Mě nepotřebuješ kamky. Jo, jo. Ale dáme alternativu. 3, 2, 1. Sodar za kilo, ty vole, si to tam zjistíš nebo co? Blázen. Ty vole, to si jak dobře za 4 kila. Si nám věří, co tam dal? Trojku? Top 15. To nevím, kámo. A dobře, půjdem se snažit. A když to vyhrám, tak všichni si povinně koupíte rajzny. Ne, počkej, to si jak má top 15. No, top 15 máte si jak, no. Ne, je top 10. Já jsem říkal top 15, ale ne. Ne, to si jak si myslíš, že má to 10. Jo takhle, ne, tam je to trošku posunutý, protože 0 je jako výhra. Je to takový zmatečný, no. A oh, dá se to, v pohodě. To víš, to je prostě to AMDčko. To víš, no. Hrozně nejlepší než Intel, vole. Jak ty jejich chybový instrukce v Pentiumu, ne, tyjo. Znáš ten fail, co měli? Ne. Když to mělo počítat instrukce a... Ono to spočítalo instrukce, ale jako obrazně řečeno, jo. Takže jako kdybych ti řekl 3 plus 3 je 6, to vypočítá AMDčko. A Intel by to vypočítal 3 plus 3, no 7. No není to přesný, ale je to rychle. No fakt? Takhle počítali Pentiumy. Jako bez srandy. Oni to počítali jenom špatně, ty jsi dal moje příklad na 20 desetinných míst. A on to vypočítal jako tak nějak jako skor. Jak by to mohlo být, tyjo. Byl hroznej fail, tyjo. A víš, kde proč vznikla značka Intel Inside? Protože to byl Intel a nebyl Intel Inside. Ne, protože Intel si věřil, ale byly to jediný procesory pravý, který dělali, tak si udělali značku Intel Inside, jakože v tomhle počítači je pravý procesor. Jo, takhle, aha. Protože to v osmdesátkách, kdy se dělali 286 až 486, tak teď se podrž, jo? Jenom taková vsuvka technologická. Tak vlastně Intel vynalezl vlastně ten procesor jako 286, 386, 486 a jelikož neměl kapacity, tak si na to najmul jiný firmy, aby mu to ještě vyráběly ty procesory. No a vlastně AMDčko začalo vyrábět taky 486, a dokonce to dělalo líp než Intel. Takže proto bylo AMD 486 a třeba jako 100 MHz, 80 MHz, 120 MHz dokonce, jo. No, ale my na to měli práva, Intelu se to nelíbilo, že jsou lepší než... teda, že AMD je lepší než oni. No, tak teda na Pentium už jim nedali licence, aby to mohli vyrábět, tak se tam rozešli a začali to dělat každý sám na sebe, no. S tím, že jako Intel byl pánkom jako možný, že jo. A vlastně
AMDčko to udělalo tak, že oni vzali tu 486, oni ji zmapovali, jak vypadá, a dělali vlastní procesory, že jo. No, oni je dělali lepší. Ale zároveň dělali pro Intel, no, to byl ten vtip, jo. Takže vlastně AMDčko šlo strašně dopředu tímhle. Intel se toho bál, takže pak si... A nemohl vlastně pokračovat v číslování 586, protože patenty nemůžou mít čísla. Čísla si nemůžeš patentovat. Takže si udělali to, že vynalezli slovo Pentium, to si patentovali a dělali si vlastní procesory a už jim to nikdo nesměl dělat. Jo, jo, přesně tyhle vtívky už je první Pentium. A ono to tak bylo, no. Zkusíme farmičku, jo, co je takový, jo. Ne, odkud se to letělo? Právě, že ono letělo takhle. To je teda hovno. Tak nahoru? Asi nahoru bych. Jo, jo. Ale nevím kam to. Ale si Yahoo, to je jedině dobře, že ti to je jedno, co tam je a co tam není, protože to aspoň takhle můžeš jakoby ušetřit, vezmeš vždycky to nejlepší, co je v ten daný moment a je to vyřešit. No, jako ale problém udělat intelácký tom nebo na Nvidia, že jo, vždycky jako vymyslím to nejlepší, nebo mě osobně tam prostě do kompu nesmí. A tak to je můj problém, že jo. Ale rozhodně ani nikomu nečku, jo. Krok. A on měl hovno, jeden pryč. A nebo ho doraž. Jedem. No, přesně tak, Lysiahu, přesně tak. Jo, GeForce 256, 9700, 9800, jasně. GeForce 3 Titanium. Pán byl gurmán, pán byl gurmán. Dobře, dobře, dobře. Taky ví, co je dobrý. Tady třeba? Třeba ano. A on má halucinace, až to vidím hráče už. Už tak mám osmičkový skóp, jo, tak bys něco náhodou chtěl, tak není problém. Přesně tak, to si jeho. Říkám, to je jenom můj problém, prostě Nvidia nemám rád za to, co dřív dělali, takže jako... Asi tak. Dvojklávesta tady. Mám. Ale prostě většinou mi to vycházelo tak, že podporuju ty slabší, že raději si koupím litr levnější Radeon a prostě vím, že alespoň mi tam půjmí FreeSync zadarmo, že jo, a plnohodnotý direkty, ty technologie, vyšší výkon ve finále. Výpočetní, myslím, hry to už je jiná věc, protože mě třeba to je prostě o těch vývojářích, no. Mě třeba o Battlefieldu jedničce vůbec nefunguje DirectX 12, víc se ta hra vždycky sekne. A na těch 380 se mi to běželo v pětě. Kotesi Yahoo, to se to ono, jako 180 W, já nevím, kolik tam bylo přesně na tom 12-16, jako je to hodně, no ale jako ve finále je to 90 W na 8 jader, že jo, to je to, co má teď Ryzen. Jako koukni se na Intel, ten zase třeba lže o tom, kolik mají. No, tak
je těžký, to je těžký se dohadovat. Jo, a pak se Taky tavit napájecí kaskády. no, přes, pak se tavit napájecí kaskády kvůli tomu, protože to není nadimenzovaný a tak, prostě. Ale tak to je 180 W, to je úplně jedno, vlastně tě. A kdybych Tak ono zapl sta... naplno svoji mašinu, tak tam jsem za 700 a co, jako. Tak ono stačí trošku přetočit, že jo, Intel, ta spotřeba taky prostě stoupá, Jo, teď já vidíte jsem měl na se. tom 2500káčku, jsem měl 170 W, jo, jako. Jo, Opteroni byli super. Byli super. Podíváme se ještě někam, třeba tady je to naše, tak oblíbený. Ne, počkej, to není tady. Aha, to je ještě tamhle mimo. Nevím, tak něco navrhně. Tady to jenom sobě špatný. No. Takže počkej tady. Jo, to byly takový ty. A tady byl někde ten komplex, ne? Takovej. Jo, to je asi on, viď? Ale si zaškrtl, Jo. jak jsme tam i párkrát byli. Tak můžeme, no, tu víš, jo. Nemáme tu káru. Tady máme káru. Ty vole. Oh. Tady borci, ne, před náma lidi. Ale můžeš stáhnout Realtime třeba, nebo HV Info, nebo nejlíp ID 64 třeba. Za náma. Jo, něco se nám vejde. Chceš je sejmout? Teď jsme mohli. Pojď. Granát. Můj. Pojď ke mně. Jo. Já je dal? Jo, No, ty 3 jsi kilo. dal. Dobře, udělejte mi někdo klípek, ty. Lol, tady máte vybuzny. Tak jo, no. Intel No, to je hrozný, jako co to dáváte si. To je úplně trapný. Ale VS jsem měl. VSSu si asi možná vezmu čověče jen tak. Nebo UMPčko s tlumičem. Nevím, ty co lepší. VSSu. Něco jede? Oživ se hlavně. Jo, už na to. No, ten delete, to je víc, že zase to průser, že ti pak řeknou to, no. No, ale vy jste si to delitnul, no, jako záruka v hajzlu, že jo. A jako, když ti sám Intel napíše, tak netaktuj. No tak jako ty vole, to je prostě. Tak on Elkem to umí udělat tak, že oni poznají hovnu, ne? Že to někdo byl. No, jako dá se to, ale jako, proč by si měl platit u procesoru za 10 táců dalších 15 stovek za tohle? No to jo, no. Ale tak co s tím udělá, že jo? To mě nebaví vlastně tohle. Zkusíme naše. Ještě asi bude na pytel. A on už to bude všude na pytel, takže jako naše. Jo, tohle bylo dobrý, granát doleva, granát doprava, viď? Ani nevím, jak jsem to udělal, jo. A ty jsi dostal pěkně teda asi. Nemáš helmu, viď? Asi. Mám, u mě Máš? nepoškozenou. Jo?
to dá. Vy, to není jak God damn it. Oh shit. Ty kráso, kámo, tak to jo. Šikula. Před náma střelba. My pokračujeme dál tady v tom. No, je to tak, jsem přesně jak píšeš, no. Jako, to je přesně to, co se mi nelíbí tady na tom, jo. Prostě ty si koupíš Intel, on ti řekne, jo, tak to netaktuj, jo. A nebo si musíš koupit přesně soket, ty vole, na to, jo, pak si hlídat tu kompatibilitu, no, pak ti přijde super procák za 9000, jo, a pak zjistíš, že to máš za 15, no, za 2000 noctů a prostě ti to chladí na hovno, to je prostě totálně, jako, to je sranec. Zavřený všude, je to otevřený. Zkusíme velký, ten je otevřený. Zamykáme, jo, všechno. Tlumič SMG nechceš? Nechci. Ale je to nahoře podezřele zavřený. Ty vole, teď jsi byl tak daleko, že jsem si myslel, že to otevře někdo jiný, ty dveře. Divný, tohle to bylo otevřený a tady zůstal ten, ne. First aid. Fakt jo. Jo. Že by kluci už nestihli. LOL. Kouká, kdo přišel na Discord, víš. Bohunka přišla. Jo, tak to je výhoda, no. Ty si jau, to je hodně výhoda, no. Tak jsem zpátky, chlapci. Ujevali mi kolo, tak jsem to zabalil. Hovada. To se stává, no. A to je ti usáci, je jich tam 6. Kolik máš nábojů do pětek, Mori? Nemáš něco? 120. Ty vole, já mám 50. Brzo ne. Aby jsme se nedívali. Pepane, čus, čau čau. Teď jde do školy. Jsme na tom mori. O, co je? Co máš teda za query? Skára a MQ. Jo, nechceš Fort Grip?
Nepotřebuješ? Mám, mám. Tak, to je dobrý. Kdyby jsi měl AKáčka, tak mám 70 nábojů do AKáčka. To je potřeba. Třeba tady 20 nábojů do toho, do brokovnice. Mám jenom jeden first aid a jeden painkiller, jo, když tak. Já mám když tak first aid jenom víc. Sound West. Nějaká střelba. Co dost lidí, ale ještě. Takový kroužek. Je, no, tak, no, kroužek. Ono se to, ono se to stáhne. To stáhne, no. Pijeme vodu. Není to náhoda, že vy na jednom pugu. Ty nevíš, co bych chlastal. Ještě je daleko to poslední pivo a chci se ho nechat na zítra, viď? Ojo. Ram. Ram is gone. Začíná bude trošku frkový, takže... Aha. Northwest. To chce room. Právě. Robík mi dluží room, no, ale ty mu spravíš Kalašnikova, ty vole, a... Tak máš u mě room? To jo, vole. No to už je, to už je docela dlouho dluží ten room, ne? No, co jo. To 4 měsíce. Už bude za nějaký karibskej. Ten bude od státy, to už bude 12 letá skocká z toho. Uj. Bo v meši, ne? Vydáte no. Si režnou nebo skockou 12 letou, generále. Jo, tak to bych si dal. Si dal, ne. Je, ta jde sama do krku a plukovní. No v těch letech už by měli vědět, jak na to. Legendár. To jo. Tyve, to jsem neviděl hodně dlouho, meš. Meš je často furt bomba, to furt opakovali na primě. Chceš ho celý? Či ho skopíruj úplně. Okay. Když to opakujou celý zase teď. Mezi trojkou a čtyřkou. Meš je super, já ho viděl snad 6x. Kolik to má? 254 dílů plus 100 plus... Já myslím, mám 7 giga, vole. 40 něco. Aha, tak to jde, to jde. Tak ono to je starý, já to nemám žádný extra kvalitě, že jo? Ten díl má nějakých 120 mega. Můžeme se pohnout. Jo, ale máme je za sebou, víš, jako tady. Slyšíš? My jsou všude. Jsem slyšel zleva. Ze trojky. Ne, tohle je nor, tohle není trojka. To někdo nahoře, ta kopce. Ne, tohle je trojka. Jo, tohle je trojka. Musí pojebat ní sluchátkem. Tak jdem, pomalu. No, co se pojedeme podívat na pouč? Jo. Tady se povozit. No jasně, a... full motion. No. Jo, ty ve, jak tomu skrouvat to, ty vole. Třeba vy smáte i pejráček, ty jo. Minule jsem byl docela, ty vole, jsem v plasi Petr Burčák a šel jsem poprvé životě na breakdance. Přežil jsem. Jo. Ty kráso, tady si to kluci dávají. Teď jsem se chvíle mám myslel, že si blinknul. Mori, nejsme tady dobře. Ti řeknu úplně přesně. Ty vole. Ty vole, všude někdo je prostě, si nevybereš. Jo. Ups. Dobrý. Dobrý, mám dva. Jsou mrtví. Jo. Aha. Oni se stříleli dva týmy a zbyli poslední dva, víš? To po nich můžu střílet jak koně mrtvý, vole, dál. Tak jsem jim to trošku vysvětlil. Politicky. Ano, ano. 5,50 českou. Tady můžeme být, hele. Mori, to bude v pohodě. Za náma auto, za náma auto. Jo. Druhý. Druhý, no. A jsou nad náma, viď? Jo.
Kozo jedí, vole. Jo, za stromem. Vpravo, běží. Nahitovaný. Vpravo běží, Mori. Jo. No, tam se, že ho doděláš. On těch 10 nábojů tady stojí za hovno. Lol. Tak to je v prdeli, protože budu muset jít, tyjo. Jo, vlevo jde. Vlevo za stromem. Jo, vidím. Hezky. Pravej strom, pravej strom. Jo, tam furt je. Jdu dolů, jo? Jdu je oběhnout. V klidu, Mori, v klidu. V klidu. Jo. Nic nedělej. Nic nedělám. Bacha, vidíte podle mě. Já zkusím jenom odlákat. Mám. Boba, je tam odlákat nalevo. Jo. Pěkně. Osmičkový scope, a tak to už je k hovnu. Energeťák si beru. First aid si beru. Jdi si vylutit toho druhýho, jo? Ty vole, teď jsme to dali, vole, jak sviň. Trojkovou helmu má, pojď si ji vzít. Má mini, vole, nechci. Pojď. Není moc času, Mori. Jo. Ahoj, měj se taky. Čau. Ty mi nemáte nějakou dvojkový scope? A kde byl? Tady? Tady, jak ležím. Dvojkový scope nemáš nějaký, nebo něco takovýho? Můžu ti dát, no. Jo. Valíme. Tady, doprava, Mori. Není tady někdo za stromem, tady nějak divně svítí ten strom. Ne, tady je bedínka, aha. To asi ty, co si sejmul ty, ne? Jo. Štiřkovej scope, extender, kompenzátor, nějaký granáty, taky trojková helma, no jasně, hoši. Bacha, za náma. Pojď. Jo, já jsem si bral jenom peníze. Tamhle dole týpek, ty jo. Vpravo týpek, vpravo, na kopci. Jo, nahoře jsou. Jo, musí sem. Ještě nalevo dole někde, ne? Jo, pod autem, no. Bacha! Je tam týpek ale nahoře. Krok. Dobrý, ještě tam jeden, jo, ale. Jo. Jo, za stromem. Pojď dolů, doleva. Ne, nevím. Nevím, jak předsadit, prostě nevím. Jdu, jo. Bacha vlevo ten strom, ten je napadá na piču. Jo. Beru dvojku už jenom, scope. Jo. Painkillera na sebe. Mám. Vlevo bude, jo, Mori. Rozhlídnu se, jo, udělám ti zase volavku. Tady někde musí bejt, ty vole. Někde bude tady pod náma, Mori, jak jsem já, to je úplně jasný.
Lol. To vyšlo. Pod náma. Pojď, pojď, pojď. Jo, je pod náma někde. U auta. Nevím. Tady můžeme vejít, Mori. Tady ke mně. Jo. 9 granátů hážu, jo? Jo. Psi chcípl na chlupatý záda. Ty má nic, jo. Vlevo pod tím horizontem se trošku bojím, aby nebyl, Mori. Záda! Záda, záda! Dej ho! Jo! Nice! Ty ho nám přišel do zad, ty vole. Parchant. To je jedno, dělal jsem volavku. Třetí výhra dneska. Nice! A to nikdo nečekal.